Ahoj, tady Pítr, já vás vítám u dalšího videa, dneska už Sport Angels z Ameriky. A dneska máme v plánu procházku po městě a olympijský národní park, kde navštívíme vodopády. Náš první vodopád je Madison Fall. Kolem jezera Crescent pokračujeme k dalšímu vodopádu. To je z ledovce. A teď pokračujeme už po treku k vodopádu Marimera. A jsme u vodopádu. A odpoledne jsme se ještě stavili do města Lapuš na pobřeží. To jsou kmeny. Máme pláž úplně samý pro sebe. Máme tady další den a dneska se jdeme podívat do deštného pralesa a odpoledne na pláž. Právě jsme dorazili do deštného pralesa a první trek, který pojdeme, se jmenuje Hall of Moses. Tohle byl tedy první trail a my dále pokračujeme po Spruce Trailu. A dále pokračujeme po Hoch River Trail.
z deštného pralesa se přesuneme na pláž Rialto. Co to máš? Hada. Je to had? To jo. Tady jsou úplně obří stromy vyplavené z moře. My se jdeme po pláži projít ke skalnímu oblouku. A jsme u oblouku. A máme tady odliv. Cestou k oblouku jsme šli úplně při kládách na konci pláže. A při cestě zpátky tu máme tak 50 metrů velkou pláž. Máme tady poslední den našeho tripu po olympijském poloostrově. My už se budeme dneska vracet zpátky do Seattlu a po cestě se stavíme ještě na pláž a k vodopádům. A naše první zastávka je na pláži Ruby Beach. A naše další zastávka je u stromu Tree of Life. A jsme na další zastávce, Merriman Falls. A to už je pro toto video z našeho tripu po olympijském národním parku všechno. Pokud se vám líbilo, dejte like a odběr. A do příštího videa z Floridy zdar.